A nyní vystoupí Linda Hermánková a připraví se Václav Nobilis. Jména Miloš Kratochvíl. Zjistil jsem, že spoustě lidí se jméno moc nehodí. Když to vezmu z naší třídy, zdraví nejvíc marodí, Smolík má uholek štěstí, Klika přesně naopak. Navíc mu dal včera pěstí, Pírko, co má přes metrák. S chytráčkem to nevypadá, že by něco pochopil, a v pátek se při plavání ryba málem utopil. Prskavcovou nenaštvete, kostková se kuletí, tak mi někdo vysvětlete, proč jména už neplatí. Teď vystoupí Václav Nobilis a připraví se Amálie Lodlová. Jiří Havel, nejchytřejší kluk. Já jsem chytrý k pohledání. Představte si, co všechno už vím. Že v Indii žijí Indiáni, že hlavním městem Francie je Řím, že Ameriku objevil jen Amos Kolumbus, že Strosnova byl vojevůdce Hus, že největší horou na světě je Říp, že k lovu ryb se nejvíc hodí šíp a že je nosorožec tuze dravý pták a já ze všech žáků nejchytřejší žák. Nedá se nic dělat, je to tak. Daisy Mrázková, písně mravenčí chůvy, černá a růžová. Vždycky, když je tma, těšte se na ráno, růžová je mnohem lepší než černá. Vždycky, když je černá tma, těšte se na růžové ráno. Semínko. Semínko tajůstkář vypadá pěkně kulaté a tuhé a přitom myslí jen na to, jak by vyrazilo dolů do země a jak by vyrazilo nahoru do vzduchu a jak by ukázalo staré barvy a vůně, které pamatuje po své prababě. Semínko je velký, věrný tajůstkář. Tráva. Tráva to se nebojí. Když se zvedne vánek, jen se zabaví. Když zapouká vítr, jen se ukloní. A když začne bouřka, jen se roztančí. Mlha. V mlze je každý sám. Před mlhou utíkám. Strakapůd. Když bylo v lese všecko šedivé, když bylo v lese všecko deštivé, když bylo v lese všecko tesklivé, když bylo v lese všecko zamžené, přiletěl malý pestrý strakapůd. Malý černobílý červený strakapůd. Malovaný pruhovaný strakapůd. Malovaný jak velikonoční vejce. Sedl si blízko, abych ho viděla. Mravenčí říkadlo. Lezu, lezu, zalezu. Nesu, nesu, donesu. Lezu, nesu, dole v lese. Zalezu, nebojte se, zase vylezu. Dole zanesu, zase donesu, vine, done, ine, zane, čine, pone, pane, pane, to nevynesu. Zádumčivec Olšový. O, obloha. O, a pod oblohou země. O, a na zemi kopec. O, a na kopci les. O, a pod lesem potok. O, a u potoka Olše. O, a na Olši list. O, a na listu zelený brouček. O, a ten brouček pořád přemýšlí. O, a jmenuje se Zádumčivec Olšový. O, čili agalastika a měla paty. O, a zadček má až na paty. O, aspoň myslíci to tak říkají. O, a co asi myslí ten Zádumčivec? O, doufejme, že něco hezkého. O, nerušme ho. O. Teď si poslechneme recitaci od Pavlíny Vecové a připravíme.
Připraví se Natálie Domportlová. Emanuel Frinta. Koťata. Je koťat sedí ve čtverci na bledymodrém koberci a žádné nemá ani zdání, jaké si zvolí povolání. A proto kocour nemá klid a uvažuje denodenně, co pro které z nich vyvolit, aby v tom bylo spokojené. První je celkem jasný případ, je na myši, tak bude chytat. Druhému bude asi bližší, jak to tak vidím, chytat myši. Co bude se třetím? Bůh suď, určitě něco dělat musí. Tak snad ty by měl chuť chytání myší. Ať to zkusí. S tím čtvrtým to je jiná věc. To klidně popadne, co bude. A tak mu asi nakonec dám chytat myši. Ty jsou všude. Ale s tím pátým bude kříž. No, co se týče živobytí, při nejhorším si zkrátka chytí tu a tam nějakou tu myš. Nyní zarecituje Natálie Romportlová a připraví se Jana Čermáková. Jiří Žáček. Ušaté torpédo. Ušaté torpédo vylétlo do světa jak malá, chlupatá, bláznivá kometa. Ze dveří na dvorek a už je za vraty. V parku se honilo s kluky a děvčaty. Prolétlo jako blesk okolo ulice. Prohnalo kocoury, brabce a slepice. Vymetlo kaluže, skočilo do písku. Utíká za ním kluk a volá: Matýsku, lidičky, pomozte, buďte tak laskaví, poproste strážníka, ať ho hned zastaví. Ušaté torpédo se těžko zastaví, když mu svět připadá chutný a voňavý. Když svět je zázračná rozpětlá zahrádka pro malá, zvědavá, ušatá štěňátka. Svět je tu na hraní, anebo k sežrání. To se pak živý tvor jen těžko ubrání. Musí se rozběhnout, peláší, utíká a zvedne nožičku na botu strážníka. Uhání, skotačí, koulí se, metelí a svět je na hraní a svět je veselý. Ušaté torpédo se řítí po rinku, vrhlo se divoce na naši maminku. Maminka spustila: Šup domů na svátek, co já se nahoním, bláznivý štěňátek. Kam pořád utíkáš? Zastyď se, hambáři. Štěňátko olízlo maminku po tváři a ta se usmála a řekla veselá: Toulavý čumáčku, je krásná neděle. Teď nám zarecituje Jana Čermáková a připraví se Filip Šprindl. Ludvík Askenázy křik. Člověk se narodí a hned křičí. Nikdo mu nerozumí, ale všechny potěšil. Tady jsem já, tvé člověk, přišel jsem říct. Jsem tu dobře? Narodil jsem se u dobrých lidí? Ve správném století? Nevedu náhodou válku? Je tady zrušeno otroctví? Mám správnou barvu kůže? Vhodný původ? Smím vdýchat? Tak děkuju. Tak, začneme diplomy za účast. Vaška Nobilise. Lindu Heřmánkovou. Pro Janu Čermákovou. Nikolu Jiráskovou. Udělili jsme i několik čestných uznání.
Takže první bude pro Filipa Špringla. Dále pro Natálku Romportlovou. Pavlínu Pecovou. Kateřinu Hrej se mnou.